Rázeku, jak se mám, Rázek? Žije ještě vůbec ten chlap? Kuči, máš se výborně, ale nemáš se tak dobře, jako vy. Hlavně, že je zdravý. Je důležitý. Je, máš se dobře, dělá pingla, ještě nějakou věc, oblečený. Hele, zpátky k tobě. My jsme se rozvěděli, že jsi to měl podobný jako my v dětství, že jsi chtěl být sportovním komentátorem. Že mě mlátili rodiče, tak to myslíš, jo? Tak to nemyslím. No, tak to jsem neměl, já měl už šťastný dětství, kamaráde. Jsi byl hodnej. Já jsem byl hodnej. No a chtěl jsi být komentátor. Jak je to s tím komentátorem? My už jsme to měli v odnočníku, co ty? Já jsem to měl později. Je to tak zhruba měsíc, co mě to chytlo. Malej seš pořád, to je pravda. Nicméně, je to pravda, že jsi sledoval všechny přímé přenosy a že jsi to měl jako koníčka? Je to pravda, no. Teď, jestli se dívá můj kolega Leoš, tak určitě ví, že to pravda není. Každopádně jsme ve světě rekordů a jestli to pravda je, jak říkáš, tak bychom si tě rádi trošku prozkoušeli. Kolik umíš různých komentátorských stylů, když jsi takhle sledoval zahraniční televizi? Zkoušel jsem to přes 15 tisíc. Jo. Tak to je slušný číslo. Nám by stačilo třeba 15 600. 5 nebo 6. 5 nebo 6. To je úplně. Tak pojď. Pozor, budeme to nahazovat my, aby to nevypadalo, že to je připravené. Kluci, nahazujte, vždycky mějte chviličku a... Je to tak. Přátelé, možná jste si, nebo určitě jste si všimli, že jsme na to parádně připraveni. Máme tady monitůrek. Ty si vem sluchátka, ať si připadáš... Máme tady monitůrek. No, stoleček tady máme. Tak to měl možná v dětství teď, ale prosím, monitůrek. 40 na krku, Patriku. Tak pojďme na to. Chlapci. Já bych začal třeba... Na jihu někde v Evropě. Španělsko, ale Španělsko. Španělský komentátor. Ti perskente culta. Che costa che tonto? Che pronto? Ti tiente. Ole, ole, ti vole gol. Jo, tak ta tečka byla docela zajímavá. Každopádně nebylo to špatný. Já bych tam dal něco trošku pikantnějšího, trošku exotičtějšího. Něco fotbalového. Vidím ano. Na arabštinu. Pojď. وسحمت على وحمله قلب حبه جدا رشيدكي خط الله وحمده والله يخطب رهران اسمه وحي والله تاك ياكو دوبري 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 Jako na Al Jazeera, člověče. Zpátky do Evropy. No tak já bych zůstal ještě na jihu, i když v Evropě Patrik je takovej smědej typ, tak mu dejme příležitost. Třeba Itálie. Vypadá jako Ital. No, tak pojď, Itale. Ma che cosa succede? Ma che fanno napoletano spolato? Ci sono ciechi spaghetti alla cieca, cuore capento? Mafia, mi kačí, kdo mám fanku! No, tak to bylo určitě nejlepší, co jsem od něj slyšel až na ten závěr. To bylo trošku... Jsi vždycky rozpouhní, je potřeba ho asi zastavovat čas, jo? Jsme seriózní pořád, ne? Ale pojďme dát to, co jsme chtěli úplně na začátek, jo? My ti trošku pomůžeme, každý pozná, o co půjde. Japonština, jo? Chodí, chodí, baj? Jo, to si bodem ta... Kusíte hodno něvu? Až se mu rozšířili oči, člověče. Asi se mu to trošku rozšířilo v závěru. Ale jo, tohle nebylo vůbec špatný. Tak nějakou tečku. Nějakou tečku fotbalovou asi, už nemáme moc času, takže poslední věc. Můžu jenom, pánové, otázku, proč mi tady pouštíte porno a ne? Aby ses dobře naladil. Přesně tak, aby se jak jednoduchý. Každopádně Petr to nakousnul, aby to bylo na závěr hodně skutečně fotbalové, bylo to mistrovství světa. Ale tak, dáme Německo. Německo. Also, was ist das ein schöner Anflug in Deutschland? Und Böhmen und Meeren feiern. Sollen wann ekasieren und es sind Verdachen. Was ist in Wien an? Ulfalusch in der Bauschi fliegen. Das ist mit allen Flieren. To už by stačilo, Patriku. Ale to už asi nebyl fotbal. Každopádně, až ti třeba skončí ta tvoje ranní show s tím Rámešem, jo, tak máš u nás redakci fleka, protože to v tobě je. Patrik Hezucký. Patrik Hezucký.